Oh lord, chtěl bych hrát na bicí, na klavír, na saxofon, altovej, baritonovej, sopránovej, banánovej. A jak asi? Bez ruky! O pane, žiju ve městě temných mrakodrapů, ale z každého rozsvíceného okna se line hudba, která mě okouzluje. Rock, jazz, blues, pop a tančící podpatky na stole, bušící srdce a vrzající postele. Čertu, to je rytmus, pane. A já nebudu moc nikdy hrát. O pane bože, bodhy darmo, Šivo, bože, jazzu, manitu, mingusy, co seš to za umělce? Co seš to za proradního umělce? Jaký osud mě chceš zahrát, pane? Řekni mi to, jakou osudovou píseň mě chceš zaspívat? Poslouchej mě, pane, tam nahoře, nad mrakodrapy. Najednou se ozve zahřmění. Musíte mi říkat, jak rychle, nebo co mám dělat, co s tím? V C, Roberte, v C. A z jednoho černého mraku se zřítí jako obrovský rotující a bzučící sršeň opravdu... Kam koukáš? Tak budeme koukat nahoru, jo? No. Opravdu podivná osoba. Veliký černoch ve smokingu z lave a s trumpetou v ruce. A říká. Volal jsi mě, maličký? Kdo seš? Jsem Bůh. I'm God, baby. Jsem tvůj. Lord Bůh! Pro boha, ty nemůžeš být Bůh. Bůh nechodí takhle oblečený. Já jsem Bůh. Nepřísahám. Nazdař, Bůh. Mě nenapálíš. Bůh není černoch. Přísahám ti pravdě věrný, že Bůh je černý. Neříkáme to, také ty to neříkej nikde. Protože chceme, aby to bylo překvapení. Když k nám nahoru rasista přijde. Utahuješ si ze mě, bože? Ne. Stále pravdě věrný, jsem fakt černý, jsem... Bůh! A hraju na trubku jak... Bůh! Chci důkaz! Řekne Van Hem Tomáš Jack! OK. Oh yeah! Vidíš toho pána, jak tamhle jde? Toho starého, ohnutého z holí? Tak sleduj! Zatáhnu. Upravím. Virbel.
Stařec z holí se skácí jak zasažen bleskem. Ty vole, na to, že seš bůh, hraješ fakt špatně a seš fakt zlej. Nadešel jeho čas, řekne bůh. A teď už dost! Co ode mě chceš, Varhan Jacku? Chci, abych mohl hrát. OK, podám ti pomocnou ruku. Ještě si ze mě budeš dělat prdel. Už si mě dal ruku, jen jednu. Ne, chci říct, že ti pomůžu. Dáš mě druhou ruku? Ne, dám ti tohle. Černě se lesknoucí vesmírná loď. Takhle velký. Contrabass.